Posláním papežských misijních děl je mimo jiné také přinášet zprávy z misí. Vždyť na řadě míst světa pomáhají i naši krajané. A tak vám tentokrát nabízíme telefonický rozhovor s misionářkou Marií Misařovou. Ve východoafrickém Burundi působí rodačka z Jihlavy Marie Misařová. Do misí se dostala před 3 roky s komunitou Šemanev na 6měsíční dobrovolnický pobyt v městě Bujumbura. Tu země jsem si tak zamilovala, že jsem se tam potom v roce 2019 vracela. A vracela jsem se tam už jako sama za sebe a spojila jsem se tam s přáteli, který jsem tam vlastně z toho dobrovolnického pobytu měla. A začala jsem vypomáhat v jednom rehabilitačním středisku jako logopedka speciální pedagožka. Z těch potřeb těch lidí, kteří za mnou chodili pro rady, vyšla nutnost vytvoření centra pro děti s poruchou autistického spektra. Takže jsem cítila, že mě pán volá k tomu, abych otevřela denní centrum pro děti s autismem, pro jejich rodiny a taky centrum, který se bude zaměřovat na osvětu, protože v Burundi je každé postižení tabu, zejména autismus, neviditelné postižení, nepochopitelné, tak je to pro ně něco nesmírně zvláštního a nevysvětlitelného a ty rodiny jsou tam často odsouvaný a ty děti nepochopený. V první řadě teď teda se starám o fungování centra, které jsme nazvali Talitakum, což v aramejštině znamená dítě nebo dívko. Vstaň, říkám ti vstaň. A je to, jak pán Ježíš říká té zemřelé holčičce v Markově evangeliu a ona na jeho slovo vstane. Tak jsem cítila, že pán Bůh nás dá, abychom to samé dělali v Burundi. Kromě střediska Talitakum, Marie vypomáhá v dalších centrech pro děti s postižením jako speciální pedagožka. Kvůli absenci odborníků v zemi je to často právě ona, kdo rodičům jako první odhalí poruchu autistického spektra jejich dítěte. Ty rodiny jsou prostě konfrontované s tou situací, že to jejich dítě se z toho nikdy neuzdraví, nevyléčí. A je to pro ně nesmírně náročné. Taky si ustá ten tlak té společnosti, protože tam každá odlišnost je prostě velmi špatně nahlížena. Takže ty rodiče to jsou prostě velcí bojovníci. Díky osvětové činnosti prostřednictvím rádia vyhledávají poradnu klienti nejen z Bujumbury, ale i 100 kilometrů vzdáleného venkova. Aktuálně máme 13 dětí a ne všichni rodiče si můžou dovolit nám přispívat měsíčně, protože nemáme žádné financování z nějaké instituce. Takže hledáme sponzory, snažíme se o různé charitativní události. Nicméně opravdu v tom vidím boží milost a boží prozřetelnost, který se o nás stará, že i s tím málem, co teda máme, tak vystačíme, vždycky vystačíme a je to nádherný. Další potřeby jsou určitě množství teda asistentů, kterých máme postkrovnou. Potřebovali bychom na tu naši práci víc osobních asistentů, kteří by dětem pomáhali dosahovat těch cílů, které si pro ně klademe. Potom by to určitě bylo podpora ze strany dalších odborníků, zejména z oblasti autismu, protože tím, že jsem klinická logopedka, tak nemám vystudovanou psychologii, nemám vystudovanou aplikovanou behaviorální analýzu a další senzorickou integraci. Takže aktuálně hledám hodně této oblasti, těch různých odborností, dobrovolníky, kteří by byli ochotní nás na dálku nějakým způsobem školit, aby celý ten tým, který tam teď funguje, aby mohl děti rozvíjet v těch jejich dovednostech. A jaká je možnost podpory skrze papežská misijní díla? Abychom centrum mohli přihlásit jako jeden z projektů do papežských misijních děl, tak jsme se k ním bohužel dostali pozdě pro tento rok. Nicméně určitě už o nás ví a budeme to zkoušet příští rok, takže aktuálně jsme ve fázi čekací. Dozvědět se více a nabídnout svou pomoc přímo můžete prostřednictvím sociálních sítí. Stačí si vyhledat Talitakum Autism Burundi. Na Facebooku pak existuje i česká stránka s názvem Pomáháme dětem s postižením Burundi.